No zdárek lidičky, zdraví vás Failer LB u prvního dílu z nové série na Minecraft. A tato série se jmenuje Mody. No, mody do Minecraftu. Tak, první mod, co tu mám, je na verzi 1.7.9 a jmenuje se GLSL Shaders. A je to vážně skvělý mod. Tady vám přibude v nastavení options, tak vám přibude políčko shaders a tam si dáte vlastně ty shadery, co si stáhnete vlastně do téhle složky. Vy na ně kliknete, vy ji nevidíte vlastně, a to je jedno. Tak, na to kliknete a vám se otevře složka. Tak, to bychom měli, budu to hrát na 12 čanků, fancy a tohle off a to jim mohlo stačit. Jo, a close doporučuju off, jinak se to potom buguje. A ještě k nastavení shaderům. Tak si dáte svůj shader, jaký chcete. Já si dám Zeus V10 Ultra Motion Blur a dejte Close Shadow off, protože vážně se to buguje. Tak, připojíme se na nepřipojíme, vytvoříme si nějaký svět. Já znám jeden seed, který je docela dobrý. Tak, dáme mody. Creative, dáme default, allow cheats on, bonus chest off a seed se jmenuje YouTube. Přesně tak. Create new world. Tak. A vygeneruje se nám nový svět. No, já to na chvíli vypnu ty shadery, aby se to nelagovalo při načítání. Tak, vidíte, jsou to krásné hory v tomhle lese, taiga nebo co to je, nevím, taiga. Mě zima. Tak, je to taiga, jak jsem říkal, a hory, jak jsem říkal. Tohle je to všude kolem jsou hory. Proč nemám skin do hajzlu? Ten. Tak. No, to by bylo. Ještě se to načítá. Šup, pohni. Tak, je to vážně krásný svět. Tak, zapneme si shader. Prvně si dáme Rudoplace třeba. To je krásný shader, má úplně skvělé barvy, stíny jsou taky dobré. A vidíte to? Počkat. To mění úplně celý Minecraft. Tady se tráva nehejbe. To je u jiného shaderu, ale je to krutý. Listy se hejbou. Wow! To je úžasný! Wow. Ještě si to ukážeme v noci. Night. Aha. Time set 16 000. Ne 1600, 16 000. A vezmeme si glowstone. Torch. A lávu. A ještě vodu. Tak. Položíme torch. Tady položíme glowstone. Tady položíme lávu. Společně s vodou. Doufám, že ta voda nezamrzne. Já radši kolem toho dám torčky. Tak. Tady jsme měli. Voda tady vypadá nějak takhle. Má to krásnou animaci vln. Vidíte to? Jak se to krásně hýbe. Potom láva. Ta má taky animaci, ale ještě je zabugovaná. Vidíte to? Je to zabugovaný. A jinak takhle to svítí ve tmě. Ještě ukážu normální Minecraft. To svítí nějak takhle. A ještě vám ukážu vlny v Minecraftu. Tohle jsou vlny v Minecraftu. Tak, to by byl Rudoplace. Nebo, no tohle. Já si nastavím den. Set 0. A ukážu vám shader Chocapic, ten má krásnou vodu a stíny jsou taky hodně krutý. Tak. Vidíte ty vlny? Ten odlesk té torče. Ještě si se můžeme spawnout zombíka. Něco, co nehoří. Co nehoří, no prčic. Creeper.
spawnem ho. A ten se neodráží. Jo, odráží se. Odráží. Jo. Tak. Láva je úplně normální. Jo. A podívejte se. Tam je slunko. A nejlepší je to v time set 6000, to je úplně všechno moc světlý. Protože to je 12:00. No. Jo, ještě si ukážeme noc. Prčic. 1. To je právě nějak takhle. To se mi moc nelíbí v noci ten čokapik. Ale to je jedno. Nebudu říkat, co se mi nelíbí, ale co se mi líbí. Další shader, tu máme Zeus, můj favorit. Je to shader Ether Unbelievable Shader. Jo. To je úplně krutý. Má to motion blur, jakože když v reálu vlastně se rychle hejbete hlavou, tak se to rozmazává. Já myslím, že je to lepší v tom ultra. Jo, to je lepší. Můj stín mám úplně krutý. Je to úžasný. A v noci to vypadá ještě líp. Timeset 16 000. Tada! Vidíte to? Jak to krásně svítí. Jo, ještě jsem zapomněl. Když máte v ruce glowstone, tak svítí. Nebo torč. Láva nesvítí. Torč svítí. To je krutý. Ahoj, kamaráde. Já tě mám rád, tak si tě dám k večeři. Hej, neteč! To prdele. Hotovo. Voda. Tam má úplně krásný odlesky. A láva. Tak. Dáme time set 0. Tu vidíte ještě jednou tu krásu. 6000. To je lepší. Tak. Čau, creepře. A obloha je taky to předělaná. Vidíte to? Ještě slunko je krásný. A tady nahoře skeleton, šel jsem uhasit. Taky má stín ve vodě, na vodě. A je to krása. A ještě jeden shader, který se mi seká. Je to vážně hodně dobrý shader. Ale seká se mi, tak omluvte nějaký lagy. Omlouvám se. Tak. Je to na 20 fps. Je to Zip Zaps shader. Vypadá nádherně, máme úplně krásný stín. Vodu jsem ještě neviděl. Se musím podívat. Necháme to téct. Uvidíme. To je krása. Ale laguje se to. A i mě. A to je docela dobrý kompo. No. Krása. Dáme si znovu na Zeuse. Zeus. Tohle říkám. Jo, ještě podíval na Mr. Meepa. To je kurně dobrý shader. Já si tady postavím glowstone. Takhle. Vidíte to? Teď je to rozostřený. Tam to pozadí, ty hory. Teď když na to dám, tak je to zaostřený. A je rozostřený glowstone. To je shader Mr. Meep. Je krutej. Tráva se taky pohybuje. Listy taky. Počkat. Teď nevím, jestli se pohybuje i láva. Ano. A voda se pohybuje na 100%. Jo. A taky má krásné odrazy. Ale já bych mohl najít nějaký moře. Jo, tohle vypadá dobře. Omlouvám se za střih. Ale technické problémy, no. Tak. Jej bugy. Takhle to vypadá pod vodou, nad vodou, pod vodou, nad vodou. Naopak. Nad vodou, pod vodou, nad vodou, pod vodou. Tak. Jak se to krásně pohybuje všechno. Teď si zapnu stíny Rudoplace. Se mi vážně líbí, protože jsou takový světlý. Tak.
To má taky zabugovanou vodu, když je to větší jezero, tak... Tak, já si udělám screenshot. Hotovo. A ještě si dáme čokapik. Tak. Ten má nejhezčí vodu, si myslím. Má nejvíc vln. A je nejkrásnější. Ještě se můžeme podívat na toho Zipzapse. Zipzaps. Ultra V1.2. Ty vole, co laguje. A má to úplně úžasný odrazy. Jestli to slyšíte, tak se omlouvám, ale právě tady projížděl bagr. Kuda shaders. Ten je taky pěkný. Ale mě se moc nelíbí. Tak. No. To by bylo vše z tohoto módu. Tak. Prosím, lajkujte, komentujte, odebírejte a sdílejte. Čauky.